Tak obraz Okno do galaxií je to jeden z nejsilnějších obrazů, který byl namalovaný. A v pozadí tohoto obrazu je písek z Portugalska a z Havaje. A v kombinaci s rozemletým křemíkem. V popředí obrazu je několik křišťálů. Okolo je vyskládaná mozaika ze skla. Ale vyskládání mozaiky trvalo asi měsíc a půl. A v rozích je další křišťál, který je podbarvený modrou barvou indigovou. Obraz je zaměřen na harmonizaci energetických těl, fyzického těla, aury, okolního prostoru. A v kombinaci písku, křemíku, křišťálu a skla, všech vlastně těchto minerálech je obsažený křemík, který hodně vede energii, tak tam je několik různých okruhů. Tak, první energetický okruh je střed. A druhý je dalších 8 křišťálů, které jsou umístěny kousek dál od středu. A ve zlaté části středu je umístěných několik kousků skla. A pro zvýšení energie každý tenhle okruh vlastně a té barvy, která je pozlacená a je prosypaná ať už pískem, křišťálem nebo křemíkem, tak mají svoji specifickou funkci k vedení energie. A další okruh je kousky skla, nebo jsou kousky skla, které pocházejí z jedné firmy, je to nepoužitý sklo. Takže tam nejsou žádný další energie v tom navázaný, jako když se použije sklo, který už byl použitý. Tohle je vlastně odřezek z nových kusů, ve kterých není žádná energie, která by tam mohla způsobit nějakou disharmonii. Tak obraz má velikost 60x60. Je spíš určen k položení nebo postavení na stojan v nějakém sklonu než na přímé pověšení. To spíše takový klenot. Takže kdo by měl zájem, tak je možný si obraz objednat nebo se na něj přijít podívat.